Tak lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám mého dalšího videa a dneska je tady se mnou Porty. Čus! Dali jste 20 000 lajků, i když jsem chtěla jenom 10 000 lajků a budu si dneska barvit vlasy na modro. A lidi, když u tady toho videa dáte do konce dne. Ne. Do konce tady toho dne. Ne, Porty. To nedaj. Dokud tady dáte do konce tady toho dne, co to video vyšlo, 30 000 lajků, tak si nabarvím hlavu na růžovo, nebo ona mi nabarví na růžovo, jakože nastává, jako chápeš, jako. Myslíš, že to dají do konce dne, jo? To nedají do konce. No nedají, no, proto jsem to řekl, že? Aby se snažili a potom viděli, vlastně neviděli nic, to je jedno. Tak Porty, když tak budeme mít růžový vlasy, no. Nebudu, to je na tomto vtipný. Okej. Ne, to, ne! Nebo jak to neudělala? Ne, jsme co... Sorry. Co potřebuješ? No, potřebuji na to, že jdou Porty. Vítejte v kadeřnictví, slečno. Jo. Jak to je to dobře? No, ano. Ne. Ano, je? Jo, je? No, myslím, že jo. Takhle se to dělá. No. Počkej, vlastně. Takhle, tím, že ti uškrtím hlavu. Jako oboje, jak to vypadá. Čokr, čokr. Neškrtí vám to vaší hlavu? Ne. Takže mi odpadla prostě. Tak jo, já nová hlava na konci videa, ne z té barvy, ale z toho, že bys se uškrtila uši. Jo, hele, už jdeme na to, jo? Já nevím. Asi jo. Vím, co říkám před těm videem, že jsi měla ráda svojí mamku a tak. Ano, ne, že jsem měla ráda svý tyhle ty krásný hnědý vlasy, jsem měla moc ráda. A jestli to nepůjde smejt, ono by se to mělo smejt o jednom mytí. Po jednom. Těžko, to po jednom by to mělo jít, Porty. Neříkej, že ne, prostě jo, bude to po jednom. Já hned po tady tom videu půjdu a půjdu si ty vlasy umýt, takže nebudu to mít v dalším videu. Stejně nebudu v podstatě, protože vyjde další tam, co jsme vytočili. Tak jo, jdem. Tohle to vyjde dřív? Porty, umíš, dělal jsi to někdy? Ne. A co je na tom těžký? Jsem dobrých rukou. Asi sundám ty hodinky, protože nechci. A má to být 20 cm od hlavy, jo? 20, takže si to změješ hezky. Tak to je cca... Jsem to oboje. To je cca... Tak? Já nevím, já to nevidím prostě. Takhle. No jo, já si... No, tak. Krásné. Slyšíš ten zvuk, Ani? Slyšíš ten zvuk? Já toho lituju, že jsem to řekla. Já jsem si dělala stranu z toho, že to je v pohodě. Já vždycky si říkám, že je všechno v pohodě. A když potom fakt na to mám jít... Co se stalo, Porty? Nic. Už mám modrou hlavu? Ne. Tak jo. Nakonec vydává, nemám modrou hlavu. To smrdí. Čukni si. Mohu otevřít okno? Ne. Kadeřník jsem. Vyučen. Neměla bych fakt otevřít okno? Ne, nemusíš. Kdo máš tu hlavu, tu modrou? Ty jsi to ztratil? Asi jo, nevadí. Počkej, zkusím nejdřív takhle. Jo? Ahoj. Je, ahoj, Jany. Je to modrý? Jo, je. Hlavně ne nějak úplně mega ke kružínkům, aby prostě se to dalo smajit, Porty, jo? Já se bojím. No ale je to celkem takový, jakože, není to asi tak jako modrý, jakože, no je to hodně modrý, když to máš potom takhle to. No to je jedno, tak jdeme na to. Já jak to nevidím, tak to je prostě, že si pořád jsem... Tam od tvých vlasů, jak jsou mokré od toho. Dobrý, já si to pak hned umyju, to bude. Když jsi měla světý vlasy, taky máš modrou úplně, teďko ní budeš mít spíš jako žába, takovou... Ne. Takovou, počkej. Dobrý, rychle to musíme, Porty, protože potom to rychle musím. Ale ono to není vidět, jak tady máš, otoč se jakoby takhle, a to vidím jenom já, ale to nevidí lidi ještě. To tady z té strany, jestli to bude dělat asi líp, nechci být otočená takhle na tom videu. Je, no ale teď. Lidi, vidíte, jak je to tady modrý? Ale, no, ale já bych měla na něj koukat, že jo, to je lepší pohled, než jako tam. No ale viděj, jak to vypadá, no, když se to tvoří. Tak to tak můžeš jít zase za mě. Počkej. Já to potřebuji vidět taky trochu nasvícený. No jasný, ale tak já to, tak já nebudu mluvit, nikoho neuvidí, uvidí, jak se to... Porty, já srandu. Je to úplně? Není, právě docela málo ještě. Já nevím, co ty bereš. Že se to dá taky nahoru, že jo. Ale ne, úplně jsme se tolik, abych to neměla třeba ve oči, nebo oči, já se takhle dám před oči. Pohodě, ano, buď jak to potom udělat, jako abych tam byla vidět, takhle, jak to vidět? Běž tam, už můžu otočit klidně. Už se nám, otoč, Ani, klidně, na diváky. To je. To je docela hard, to tady to dělat, jakože. No, nemyslím si, že to smeš. Ne, já to smeju, prostě. Tady to smrdí, mě máš spíš takový nelíry, bych řekl. Měl by se otevřít okno. Já to cítím na to, na Můžeš modrou hlavu. Ne,
Prostě snaž se nějak málo, nebo opatrně, tady třeba přes... Dobrý, ono tam nemám tolik pěšníku, tady mám. Když to uvidí pak moje učitele, tak bude špatný. Jako co? Jakože uvidí to potom, jakože budeš mít fakt na hlavě? Jo. Jakože uvidí, jestli s tím půjde do školy v pondělí, je sobota a prostě... možná... Je sobota a prostě... Prostě jsme to měli udělat v pátek, jenže to nešlo, že jo? Za to bych měl dostat honorář. Já fakt... Proč to dělám, Porty? Protože jsi hloupá. A chceš lajky. Chceš lajky. Když to dělám teď, jak to má dělat? Musí se otevřít okno, otevřeš okno, prosím? Nemusí, já mám rád ten vzduch. Protože pak to je ono to načichlo, jako načichlo tamto, že jo? Rychle, běž, dokud to tam ještě nám tolik. Ne, Porty, běž, rychle! Tam skoro jsem a my... Ještě půlka cesty. Ne. Jenom vytračku? Jo. A nemáš to půl, že i když jako máš, já bych si do školy nešel by na tvý straně, jsi taková, jak se tomu říká, jsi taková... No dobrý, nevymýšlej, prostě normálně už dál, prosím, Porty, já se bojím. Mandalénka. Jak jsi to říká s tou hlavou? Počkej, já se zakrýt. Budeš mít ty uši, možná to. Ne. No, aby si to tolik nějaké kořínku, a ty přesně děláš to, co jsem nechtěla. Cože? Ty teď si uděláš to, co jsem asi nechtěla. Je, nemáš to tady? Ne. Ne. Mě z toho špatně, ne z toho smradu, to taky teda, ale mě z toho celkem je špatně, že... Počkej, mám nožou. Co pak? Já nevím, jestli to uviděla nebo ne, protože já nevím, nebo... Ty mi to dáš po úplně! Pokaž to mě! No však jo? Ale to bude, tam mi to zůstane! Zůstane. A když jo, tak... hodinu budu mít vlasy. Když je, tak se to můžeš sama. Když jsem si to na ruku umyl, tak jsem to... No, jenže tohle mám teda na hlavě, že jo? Tak na hlavě to není tolik vidět. Ne, ty mi to dáš úplně na to, díky těm kořínkům. Ne, kořínky máš tady. Ne! Já to cítím, pojďme. Dobrý, hele, tak teď už to aspoň vypadá trochu modře. Mně se špatně, já se... Neřvej! Neřvej, nebo ti dám důvod. Porty, já se začnu dusit. Proč? Já to mám... Máš to na čele. Plících. Plících to máš? Já mám astma, jsem astmatik, já nemůžu tohle, no. Já jsem to ochutnal, ale je to hnusný. Fuj. No jo, fuj no, fuj. Musíme vytvořit celou tu barvu, že jo? Ne, já si myslím, že to jako nemusíme zase tak přehánět. Tak barva ještě je asi, vypadá to tak teda. Ne, už tam dávají tolik barvy. Bejo, se tohle tě zabiju, fakt, protože kdyby Bejo tohle nekoupila, kdybyš to vlastně nekoupili vy dva. Já jsem to nekoupil, to koupila ona. Tak kdyby tam, no, ty budeš modrý. Přijmě říkaj, že budu šmoula. Jsem šmoula, aspoň šmoulinka. Zázumu. Ale protože tam není takovou dobu, musíme to rychle umýt, protože teda musíme. Zapromenáduj se trošku. Jakože o to chce. Nejsme ani v polovině. Ne, v polovině. Už jsme na konci si myslím, že nejsme. Troška lidi, čau. Já nyní, ahoj. No jo, tak, ale teď už to jdu úplně jakože dokončit, udělat z toho to velé dílo. Tak mě nevím, Nemáš to v kuchu, nemáš to v kuchu. Nemáš to v kuchu, hej. Ježiš bože, Anny, to je vtipný. Počkej. Ne, nemusíš to zase dělat tak úplně do detailu, Porty. Že by to došlo? To by bylo skvělý. No vidíš, už to dochází. Úplně ale. Počkej, yes. Když takhle rozetřu hezky po hlavě, ne. Trošku. Takhle, jakože já bych řekl. Že je konec. No takhle, já bych klidně rád pokračoval. Jenže došla barva. Yes. A ty se, já to pořád nevidím, protože sice ono to tam je, já vidím něco namodralýho, ale... Porty? No. Já nevidím tolik, že jo? Protože já jsem slepá. Chceš to vidět z druhé strany? Tam to je hodně?
No ono, to, ono takhle to vypadá málo, ono ty vlasy máš tady z té strany, jak kdyby víc, víš? Aha. Ono když to máš... Nechcem. Ale vypadáš jako, víš jak jsou takový ty starý paní, co mají třeba šedý vlasy, mají takový ty černý vlasy, ale do toho to mají šedý. No. Ty to víš, že to šedýho máš modrý. Počkejte, tak to, jak já se otočím, jak to lidi vidí. A to, že sama ještě nevidím, co mám nahoře, že jo? Já jsem modrý jak tvoje hlava, skoro. Počkej. Ty neškypně. Nebudu, neboj. Krása, fakt doteď jsem to ještě jeden zprávě použil, kdyby tady byl. Já měl koupit druhý, nebo já jsem ho měl koupit. Běž dozadu zpátky, hej. Jo, já to vidím tak napůl. Takže Ani. Vyfotíš mě teď rychle a pak si to pronechle umejt, jo. O, tam víš, co vlastně je? Ježišmarja. Co je tohle? To je modrá. Je to nechutný. Buď ráda, že to máš úplně celé modré. Zase to vypadá hustě, motorce. Jsi jak nějaká ta černá. Já mám palec, je to vidět? Ne. Já už je to vidět. Ještě, jak jsem se otáčela, to je jedno. Nejde k mně za to, jestli mi obarvil tu hlavu. Koukejte, jak dopadla moje ruka. Ono se to slyšet, protože mikrofon není. Koukejte, jak dopadla moje ruka. Dejte mi lajky za to. Všem vám děkuju za tuhle výzvu, že jste dali 20 000 lajků. Za to vám děkuju, ale za tohle vám neděkuju. Já jsem to sama ještě tolik dobře neviděla. Počkej, aby se mohla podívat, veď. Já vypadám jak... Bože. Kupíš to? Vypadám jak nějaká, nevím, ty, a ne, i když. Jako nevypadá to úplně hrozně, když to není celý modrý. Když to měla úplně celý modrý, tak to vypadá hůř. V realitě to vypadá líp než na ty zrcadlovce, jakože víc takový modrý, tohle. A few moments later. Všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář a můžete sdílet tohle video. A mně už nezbývá nic jiného, než předat slovo Ani do budoucnosti. Tentokrát zdravím Amy, Simču a Lenku za to, že mají zapnout moje notifikace. Moc vám za to děkuju. A pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, máš tam takový ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentáře hotovo. To je úplně všechno. Hodně štěstí všem. Mějte se a zase někdy příště, na viděnou. Tuška lidi. Čus. We'll be right back.